Idę do zaczynania. Zalana od dołu. Spocio dołu, to jest chyba dobrze. To jest chyba dobrze. Aha, czyli jedno co tak idzie na głowę. Pewnie jakie kamikadze było. Jeszcze po jednym dodatku. Dostał sobie bola. Be advised, UAV is being reviewed. RTB for resupply. Piči, on tam leží, vole, what the fuck, on není nikdo vidět, vole. Teďka jsem to dostal. Byl jsem z vrchu někde, vole. Je tam celou dobu ten zmrt, vole. Za stromem celou dobu? Beží. A jestli jsem ho neviděl. Dostal do zet, vole. Taky. Enemy contact. A dozadu, zada. Zada, celý tým. Rychlý. Dobrý. Jeden leží a potom na těch tři bacha. Tady. Je další, je to. Tady je Car Academy. Sniper rifle lock. Jo. Ale potřeba do kábu, do zlouka. I'll be the moving here. I'll be the one.